Co nového se v uplynulém týdnu událo ve světě ekonomiky a biznisu? Společnost Sybil Holdings nabídla formou sekundární veřejné nabídky svůj zbývající více než 12% podíl ve společnosti Avast. Jde téměř o 121 milionů akcií s očekávaným výnosem asi 444 milionů liber. Akcie Avastu na středeční rozhodnutí zareagovaly výrazným poklesem. Na pražské burze v úvodu obchodování odepsali více než 4%. Počáteční pokles už ale redukovali a jejich cena se nadále pohybuje na historických maximech. Ve Spojených státech neděli vstoupila v platnost nová cla, která se dotknou více než 2/3 čínského dovozu. 15% tarif na některé druhy oblečení, obuvi a jiného spotřebního zboží Američanům zdraží nákupy. Studie společnosti JP Morgan zjistila, že na clech průměrná americká domácnost doplatí asi $1000 ročně. Pravděpodobnost, že Británii čeká na konci října divoký Brexit, se zvýšila navzdory středečnímu hlasování poslanců, kteří přijali zákon zakazující vládě odchod bez dohody a zároveň odmítli předčasné volby. Není totiž zcela jasné, zda norma stihne projít i sněmovnou lordů. Británii otřásá krize. Politici se nedokáží shodnout na podobě smlouvy s Unií už od referenda před 3 lety. Tyto a další zprávy najdete v našem týdenním souhrnu na peak.cz.